posledních 10 letech internet radikálně změnil naše životy. Způsobil převrat ve shromažďování informací, změnil i způsob nakupování. Prostřednictvím internetu hledáme a nalézáme předem informace o produktu, který se chystáme koupit. To znamená, že dnes nakupujeme více a častěji. Společnost PC City, počítačová velkoprodejna působící ve Španělsku, provedla výzkumnou studii, jejímž účelem bylo zjistit, co tato skutečnost znamená pro marketingové pracovníky v obchodech a pro maloobchodníky. Cílem bylo zjistit, jak investice společnosti do placeného marketingu ve vyhledávačích přináší prodej online i offline. Za tímto účelem vytvořila společnost kombinovaný marketingový model, který zahrnoval celý soubor metrik pro digitální i tradiční marketing. Soubor zahrnoval i vlastní údaje o prodejích, pomocí kterých bylo možné zjistit roli všech jejich aktivit při zvyšování objemu prodeje. Hlavní rozdíl v přístupu společnosti spočíval v tom, že do svého modelu zahrnula i údaje o objemu vyhledávání společnosti Google. To společnosti umožnilo zjistit, jak offline marketingové aktivity ovlivňují zájem projevovaný na internetu. Společnost rovněž zjistila, jak zájem projevovaný na internetu a průzkum nabídek zvyšovaly celkový objem prodeje, na internetu i v prodejnách. Studie společnosti PC City dospěla k závěru, že internet byl zdrojem 16% z celkového objemu prodeje, což je lepší výsledek, než kterého dosáhly ostatní nástroje pro zvyšování prodeje, včetně cenové a distribuční strategie. Společnost dále zjistila, že každé euro, které společnost utratila za placené výsledky vyhledávání, přineslo prodej za více než 30 eur. 85% tohoto výnosu se realizovalo offline. Společnost zjistila návratnost investic do všech médií, což jí dovolilo optimalizovat rozložení médií a zvýšit o 6% objem prodeje při zachování stejné investice do médií. Společnost PC City následně změnila marketingový mix tak, aby utrácela více za placené výsledky vyhledávání a ušetřila za klasická média, jako je televize. Pomocí údajů od Google tak mohla společnost sformovat marketingovou strategii, která je relevantní pro dnešní digitální svět. Přemýšlejte o vašem rozdělení médií. Máte k dispozici údaje a informace, které vám umožní relevantní vyhodnocení jejich účinnosti? Požádejte svoji výzkumnou nebo mediální agenturu, aby vám poradila, jak zhodnotit přínos vyhledávání Google pro vaši firmu.